Hezký den, milí diváci. Vítejte u téma Střelci. Dnes si pořádně zastřílíme ve zvěrokruhu. Ríšo, máš nějaké zkušenosti se Střelcem a přímo osobní? Mám osobní zkušenosti a musím říct si, že mi to je znamení neobyčejně sympatické. Tak jako Štír byl pro mě nejzáhadnější znamení zvěrokruhu, pro mě celkem jednoduchého chlapa, ho odhalovat je těžké, ale Střelec, ten mi je blízký už z toho důvodu, že tam mám Saturna i Marta. No, Střelci jsou takový většinou ti typičtí, féroví, otevření, upřímní, veselí. No, když se vydaří, tak se zařadí mezi duchovní elitu národu. To je pravda. Jo, prostě jestli tu někdo pozdvihává duchovní úroveň České republiky, tak to byl podle mě jeden z nejlepších Střelců druhé poloviny 20. století Eduard Tomáš. Střelec za Strnetem v Citlivých rybách, podle mých propozic. A velmi skvělý, idealistický, uduševnělý chlapík, který už byl pro mě světlonošem za dob hluboké totality, protože už tenkrát přednášel v Unitárii. Pamatuju si na ty jeho cyklostylované přednášky o velké dynastii bílých gurů a tibetské nauky a hinduistické tady přednášel. A šířilo se to mezi lidem. Pro mě to byl jeden z takových duchovních gurů, tenhle skvělý střelcovský chlapík. A další, toho jsem bohužel nepoznal osobně, Paul Branten, ale jeho knížky zčeštil Karel Weinfurter, ty jeho knížky Tajná nauka za jogou a různé tajnosti egyptské a indické, co různě psali s Weinfurterem a překládali skvělé knížky. Prostě na ramenou těchto Střelců jsem vyrůstal duchovně. Jak vůbec přišli na to pojmenování Střelec? Samozřejmě to souvisí, vypadá jako Střelec, ale já mám pocit, že oni si nikdy tak chovají, viď? Víš, ono podle mě ti staří, kteří dělali, přemýšleli o těch analogiích, jak ty 12 skupin lidí pojmenovat, že oni věděli, že to nejsou žádná zvířata, nějaké ryby a berani a býci a podobně, ale hledali nějakou analogii, jak ty rysy, které jsou typické pro to, když tam je slunce, luna nebo nějaké znamení, se projevují. Na u toho Střelce to výborně vystihuje ten šíp. Ano. Šíp, ten je někam zaměřený. Jo, ten je zaměřený k pozemským dálkám a u těch vyspělejších i k duchovním výšinám. Proto mezi těmi ryzími Střelci jsou velcí dobrodruzi, kteří tuhle planetu pomáhali odhalovat. A já svého času jsem psal léta letoucí pro nedávno zesnulý časopis Astro, kde jsem sepsal seriál o dobyvatelích vzdušného a kosmického prostoru. A téměř bez výjimky všichni ti hlavní dobyvatele, kteří poprvé vzlétli, poprvé někam se nechali vystřelit, byli Střelci s vycházejícím vodnářem, za Strnetem ve Vodnáři, nebo vodnáři za Strnetem ve Střelci. Takže ti Střelci se nechají vystřelit někam a jdou pryč. Oni mají rádi, když proskoumají to, co je za rohem. A podle mě, já Eduarda Tomáše bych zařadil určitě do top 10 pro mě nejvýznamnějších Čechů všech dob, jací se tu kdy zrodili, ale číslem jedna, protože žil v těžší době ještě než Eduard Tomáš, byl Jan Amos Komenský. Beran sluncem, ale s ascendentem a Jupiterem ve znamení Střelce, čili ne nadarmo mu říkají učitel národů. To byl opravdu, to je můj vzor, když to tak dneska vidím, podvědomě se snažím řídit jeho krédem. Nejprv on doporučoval nejdřív vystudovat nějaký základ, pak vyšší školy, pak třeba vyrazit za studií do ciziny a potom, aby si člověk neusnul na vavřínech, ještě hodně cestovat a potom třeba z na stará kolena se někam vrátit a pro ty hobity zahrabané v zemi prostě to duchovno a filozofii potom zdvihat ten prapor vznešených myšlenek. Čili pro mě Střelci patří mezi duchovní elitu národa, ti samozřejmě vydaření. Ty nižší Střelci, které můžu také zmínit, to je třeba Josef Vissarionovič Stalin, Střelec s ascendentem ve Štíru, s Marsem ve Štíru v prvním době, krutý, tvrdý, bezstydný Střelec. Čili to jsou spíš
výjimky. A Kalousek je taky střelec. Jo, to u nás, protože my máme Slunce, Merkura v horoskopu Republiky ve Štíru, ale ascendent a Marse máme ve Střelci. Proto si vem, Alžběto, kolik, jak malá země jsme, tu nějaké předměstí Pekingu, nás 10 milionů hobitů zvaných Češi, jo, ale kolik máme skvělých sportovců, jo, kolik cestovatelů. Jo, já jsem zažil párkrát, kdy já mám sám, jak jsem říkal, Marse ve Střelci, takže rád cestuju. S výjimkou Antarktidy jsem projel všechny kontinenty. A jeden z největších šoků, kdy jsem poprvé vyrazil v 96. s nějakou skupinkou dobrodruhů potulovat se zapadlými kouty Tibetu, tak nikdy nezapomenu, když jsme vjeli do nějakého půsmíku s nějakým jeepem s návodem na 4 kola a vystoupili jsme rozlámaní a tak se trochu protahujeme a teď vidím bod z druhé strany té hory, nějaký bod a teď jsem vzal dalekohled a dívám se, chlapík supěl na kole, jo, do toho kopce. Jo, a jede a šlape a šlape a říkám těm chlapům, co tam se mnou byli, kluci, to není možný, on tu vjel na kole, jo, ten chlap. A on říká, a ten chlapík, co se z toho kola, říká, ahoj hoši, já jsem Rybička z Ústí nad Labem. To bylo fakt povedený vtip, jo, a pak tam ještě dojeli za ním další, on byl nejzdatnější, tak je předjel ještě další, on vedl nějakou skupinu cyklistů, který už naše hory byly malé, tak vyrazili do Tibetu a tam popojížděli po kolech, těma pustinama neskutečnýma. To se nebyl víc. To je fakt, rozumíš, čili ten střelec se nespokojí s nějakým záhumenkem, že by seděl na jednu fleku a tam někde... To rozhodně ne. Hrabal se v zemi nebo krmil někde ptáky v parku a čekal na důchod. To ne, no. Ale opravdu naši střelci, jako Eduard Tomáš, František Bardoň, alias Franz Bardoň, skvělý mák, to je krajan z Opavska, narodil se v kraji jako já. Výborný mák. Skvělý mák, jo. To ti zdvihali prapor duchovná, jo. Ale pak samozřejmě, protože my máme ascendent ve Střelci a ten první dům, to je ti, kteří nám to tu rozhýbávají a často vládnou v významných pozicích, proto skoro všichni prezidenti byli Střelci. To byl Gottwald, Zápotocký, Novotný, Svoboda, po revoluci se dostali k lizu Střelci jako Kalousek, John, Bárta, Schwarzenberg. To jsou sami Střelci. Tady se ti Střelci, nebo Cyril Svoboda, minister zahraničních věcí, tady se opravdu dostávají ti Střelci do významných pozic častěji než v jiných státech. A věřím tomu, že mezi sportovci je spoustu Střelců. Tenisti a tak, víš? Přesně tak, to si trefila hřebíček na hlavičku svého času nejlepší sportovec celé planety. Byl, a samozřejmě dneska pořád je, ale už trochu starší, už netrhá rekordy Roman Šebrle. Skvělý střelec, podle mého odhadu ascendent vouže na tém Štíru, protože být deseptivojář to vyžaduje nesmírnou sebekázeň a ten standardní střelec, to je takový sprinter z vědokruhu, to je běžec na delší, na kratší trať, zatímco Štír a Kozoroh to jsou na delší tratě běžci. Jo, takže on musí mít, protože byl houževnatý a schopný jít úplně až na krev, tak musí mít ascendent ve Štíru nebo v Kozorohu. Jinak by to nezvládl. Určitě mezi tenisty je spousta Štíru. Přesně tak. Člověk, který mě mnohokrát pobavil, Radek Štěpánek. Jo. Skvělý střelcovský chlapík, který by vypustil pro Českou republiku na kurtu duši, proto je taky do dneška oblíbený a nikdy nikdo mu nezapomene na ta slavnost vítězství v Davis Cupu, kdy opravdu překonával sám sebe. Jo, a bavil diváky, stal se národním hrdinou. A Kvitová, není náhodou Kvitová taky střelkyně? Kvitová je rybka, ale může mít ascendent ve Střelci, víš, protože působí. Ona vypadá jako střelkyně a je to taková ranařka, se říká česká lvice. To není typický rys pro ženu rybku. Normální žena rybka, ta někde sedí u plotny a krmí děťátka, jo, ale taková lvice a dračice, která má ránu, to musí mít ascendent v nějakém ohněvém a bojovném znamení, ta Petra Kvitová. Ta pravděpodobně je střelkyně tím vycházejícím znáním. V tom bych s tebou, až by to souhlasil. No a
Když si představím dítě střelce, určitě střelený, všechno musí prozkoumat, všude musí blíst, viď? A prostě miluje samé novoty. Zdá se, že máš svoje zkušenosti, nebo tomu už dobře rozumíš, tak je to tak, jak když přijde za mnou nějaká matinka s potomkem, zejména klukem střelcovským, tak mám připravený bonmot. Kdo si hraje, nezlobí madam, čili musíte toho malého střelce vytížit. On, když ho to vtáhne do hry, tak v tom oboru bude vynikající. Když bude soutěžit a bojovat s nějakými protivníky, hrát si, tam bude výborný. Když to s ním učitelé a vy budete umět a vtáhnete ho do hry, tak bude veselý, zábavný, snaživý. Ale jakmile ho to bude nudit, tak si uvědomte, že takový ryzí střelec není žádný cifršpion, který by chtěl někde šprtat nějaké účetnictví nebo něco. Jo, ten potřebuje být v pohybu. Jo, to je znamení politiků, právníků, sportovců. Jo. Když jsem byla malá, jezdívali jsme k babičce, tak tam jsme byli děti lev, beran, střelec a blíženec. Dokážeš si představit, co to bylo za rutiku? Chudák babička. Ta měla zbořenou chalupu málem. No, tak. A nejvíc toho vymýšlel beran se střelcem. No, to určitě. Klumpáren. To určitě. Prostě když to není ta síla kontrolovaná, jsou v malých tělech, nemají korekci, no tak ti můžou snadno potom si ale i pochroumat. No, když ten střelec je příliš střelený, tak dostane čas na to zpytovat svědomí tím, že si pochroumá stehna nebo kyčle. Neužité analogie v tom lidském těle. A často, když ten člověk s tím skafandrem kráčí špatným směrem, je, jak říkáme my slezaní, jak urvaný vagon nebo bludný holanďan na telepletě, tak si zlomí stehenní kost nebo pochroumá kyčel a pak má pár měsíců čas zpytovat svědomí. Takže dítě střelec potřebuje zaměstnat, protože hodně živý. Přesně tak. Ale zase prostě závisí, kde má ascendent. Já bych chtěl zmínit pár herců, které mám celkem rád, kteří mě pobavili a jsou slavní a významní. To je třeba střelec s ascendentem Sylvester Stallone, to je rak, představ si to, hrající Ramba a Rockyho, protože má ascendent ve střelci, takový divočejší střelec. A pak třeba střelec ascendentem je kozoroh Nicolas Cage, jo. Takový ryzí pták, ohnivák je Marlon Brando, beran za ascendentem ve střelci, divoch taky, ale tam vidíš potom i na tělech, taky známý Rus Gérard Depardieu, to je kozoroh za ascendentem ve střelci, protože když má člověk slunce nebo ascendent ve střelci, tak tam vládne Jupiter a Jupiter to může být planeta duchovně vyspělých lidí, jako v případě Eduarda Tomáše, nebo toho France Bardona, ale může to být i planeta bon vivantu, protože Jupiter je i analogií tuku a ten střelec, když se zastaví s pohodlní, má už všechno, má dobojováno, no tak pak jí a pije a neví co by a slousne a ten skafandr se obalí tím Jupiterovým tukem nadbytečným. Marná sláva, já bohužel mám na tom skafandru Jupiterův falt. No. Ale máš to aspoň na co svádět. Mám, protože já mám kousek Jupitera. Ten Jupiterův fat, víš, já mám Alžběto slunce ve vodnáře, ale v opozici na Jupitera ve lvu, proto ty jupiterovské svody neumím tak jim odolávat, proto taky když přijdu a vidím tam chlebíčky jako dneska, tak hned 3-4 žáhnu a Jupiter v mém těle potom to ukládá ve formě tuku. No. Tak. A ještě to roztomilí. No, když to není zas moc, ale rozumíš potom, čeho je moc, co je příliš. Některé jsou extrém, když vidíš opravdu ty obézní 200-kilové lidi, tak ten Jupiter je úplně zdrtí. Proto říkám vždycky svým studentům a klientům, že je dobré vědět, že ty planety, jako naši učitelé, chodí v párech. Jeden zdánlivě dobrý, jeden zdánlivě zlý. A klasický pár je Jupiter a Saturn. Jo, Jupiter nás zkouší tím, jako vy tady mě, ale jeste, milý pan inženýr, nebo jes, Ríšo, tady prostě podívej se, dortíky, chutná tobě chutná, tady máš chlebíčky a dortíky a takhle.
To jsou zkoušky Jupiterovy, no, ale pak samozřejmě protiváha je Saturn, jo, který si zapneš na váhu, prostě se Saturn říká, já no, ti to říkal, no, že to říká. No a pak přichází saturnské lázně, rozumíš, jo? V lepším případě ty Saturnovy lázně, to jsou posilovny a diety nějaké, jo, kdy ten Jupiterův tuk pracně pak rozpouštíme. Jo? V horším případě už jsou to nemocnice, jo? Ještě v horším případě už jsou to věznice, no a pak už zbývá jenom hřbitovy. Když už to je extrémní. Jo? Proto není dobré se nechat stáhnout, strhnout k jakémukoliv extrému. A bohužel lidi jsou cházka, líná a hloupá, hůře odolávajícím svodům, proto pokládá Venuše a Jupitera za malé a respektive velké dobro. Protože proč? Protože kdo by nechtěl víc partnerů a víc té sexuální lásky, kterou nám může Venuše nabídnout? Kdo by nechtěl víc peněz a víc jupiterovských moci a slávy a všeho možného? Tím by lidé chtěli být zkoušení. Kdo by nechtěl vyhrát v loterii? Nerozumíš? Ale kdo by chtěl Marse, trénink, boj, až člověka stříká pod, kdo by chtěl Saturna, diety, askezy, zavřít se někde a nenechat se rozpilovat. Jo. To málo kdo dobrovolně podstoupí. To je pravda. Jo. Proto je dobré toho Jupitera vyvážit Saturnem. On je vlastně Jupiter vládnoucí planetou Střelců a říká se, že vlastně jsou to děti štěstěný, že ten Jupiter jen tam propůjčuje tu ochranu a to štěstí, že teda při svých střeleckých výkonech, teda velkých změnách, ať už vyletí na měsíc nebo kamkoliv, že mají obrovskou ochranu. Když člověk se narodí s Jupiterem, který vychází a třeba z její domicilní, tak je opravdu Jupiterovo dítě. Jako já jim říkám pracovně, těmhle lidem polobozy. Já jich pár osobně znám. Samozřejmě ten polobůh, to byl náš Jan Amos Komenský, s Jupiterem domicilním, vládnoucím ve Střelci a ještě u ascendentu. Další třeba zmiňovaný vinař Tomáš Vicán taky má Jupitera ve Střelci u ascendentu, no můj kamarád Thorsten. Jo, to jsou takový polobohové, kteří nikdy nepadnou na dno, když to vypadá někde s nimi zle. No tak po nějaké době jim Jupiter zase něco přihodí, objeví se někdo, kdo jim pomůže. Ano. A oni se řídí krédem, jo, přej a bude ti přáno, dej a bude ti dáno, to je Jupiterovo krédo klasické. A zase, když člověk je příliš jupiterovský naivní a všem ze všeho se rozdá a nemá saturnské zábrany, taky nikam moc nedojde. Vždycky je dobré vědět všeho s mírou. A jaci jsou vůbec jako rodič? Střelci, většinou střelci a vodnáři jsou takový demokratičtí rodiče, kteří s těmi dětmi se baví na nejrůznější témata, nejsou to fanatici většinou. No, umí s těmi dětmi pocestovat, bavit se na nejrůznější filozofická a duchovní témata. To samozřejmě jsou ti vyspělejší, jsou někteří i střelcovští fanatici, jako byli třeba z někteří ti střelcovští soudruzi, jako Gottwald, fanatický komunista. Či všechno se dá zneužít, když je to extrémní. Prostě tak ten nevydařený střelec je takový zuřivý misionář, který něčemu věří a vtlouká to do hlavy všem okolo a v podstatě křičí, máš právo na můj názor. Jo. To je ten nevydařený misionářský střelec, který vylívá s vaničkou dítě a všechno staré chce zničit a zavést úplně nový, podle něj nejlepší Jupiterův řád. Přemýšlím nad tím, jaký jsou jako partneři. Hodně střelců, co znám, tak jsou takový docela nestálí. Mají za sebou více rozvodů. No, donedám, já si to myslím taky. A jsou to takový bonvivání, že prostě, nebo takový Don Juani. Je to tak? Milují ženy. Tak jako pro zábavu. Donedávno byl nejslavnější pár této planety blíženka se střelcem Angelina Jolie s Bradem Pittem. Jo, já jsem z duchu si říkal, protože u nás v astrologické společnosti jsme kolikrát ten pár probírali, a ženy nadšené, jaký Brad Pitt je krasavec a silný, že všichni muži nevymřeli, že z něho jde mužská síla, nepáře se s tím a je zároveň velkorysý. On opravdu on je dvojitý střelec. On má slunce ve Střelci a ještě v prvním domě. Ascendent má taky ve Střelci. Čiže on je takový polobůh sluneční. On má to slunce v
prvním domě, či on se narodil za východu slunce, takže z něho jde cítit Apollon, taková ta zářící síla, ten blonďák, jo, takové sluníčko. To je pravda. Jo, a ještě propojený s tím střelcem, který se s tím nepáře, sportovec, voják, bojovník, do toho, když se položí, tak mu to člověk opravdu věří. Jo, čili, a teď našel tu krasavici za ascendentem vraku Venuši na ascendentu Angelinu Jolie a blíženku, že střelec a blíženci se přitahují. A teď mi tak napadá, že bychom mohli, protože tím střelcem končí ten cyklus, udělat nový seriál Vztahy, znamení zvěrokruhu, sluneční, ascendentální. Protože když o tom mluvíme, o tomhle vztahu, to by to mi tak napadlo. Ale čili s kým které se znamení sedne? S kterým znamením si to sedne? Jak je ten, vůbec to sluneční znamení, když člověk má ascendent nebo slunce v nějakém znamení, jaké by mohl mít vztahy s lidmi okolo sebe? Kdo k němu v vozovkách pasuje více? S čím by se mohl potýkat? Kde by to mohl přestřelit? Jo, dát takové nějaké rady, aby ty vztahy se dostávaly snáze do harmonie. Jo, to by nebyl špatný seriál, když tenhle končí. Můžeme se nad tím zamyslet. Určitě, moc rádi. No ale vraťme se k tomu střelci jako partnerovi. Jo, čili je minimálně 12 podtypů těch střelců. Když ten střelec má ascendent bíku nebo ve štíru, tak jsou to body pro to, aby byl věrnější, nebo aspoň, aby se nechtěl rozvádět, nebo v raku. To jsou taková pevnější, hnízdivější znamení. No tak ten by se té rodiny držel. Jo. Ale jakmile ten střelec má ascendent v nějakém ještě ohnivém znamení nebo vzdušném, pak ruku do ohně za jeho věrnost bych nedal. No. To je pak na bíledni, že to je jako u lichváře, užij si teď a zaplať potom. Protože oni opravdu umí způsobit, že si člověk užije, že člověk na to vzpomíná, protože to má grády, ale je to lehání do hořícího lože. No. A to pro moudrého člověka není nejmoudřejší opravdu ztrácet čas neustálým přemýšlením, co kde, ten můj partner s kým co dělá. Jo. Pak se s ním chvíli vášnivě milovat a pak mít pochybnosti a trápit se. Jo. Ono se o nich říká, že jsou velmi optimističtí. Tak mě tak napadá, jestli máš vůbec poradně nějaké střelce, jako kteří to by přijdou na radu, asi jich tam je málo, protože to si teď uhodila řebíček na hlavičku, víš. Mýma rukama obrazně řečeno prošlo na 20 000 lidí, kterým jsem sestavil a vyložil horoskopy, ale z těch 20 000 ani jeden jediný nepřišel s tím, že by už ve dveřích vykřik, pane inženýre, vysvětlete mi to, jak je to možné, že se mi pořád tak dobře daří. Onehdá jsem vyhrál v loterii, manželka je hodná, děti dělají, co by měli a nedělají, co by neměli. V práci prostě mě neustále chválí. Já nevím, co mám dělat, mi se neustále dobře daří. Jo. Tak takového klienta jsem ještě nikdy neměl. To věřím, ale dokážu si představit, že u psychologů, u psychoterapeutů těch střelců je tak nejméně, jako z celého zvěrokruhu a beranů. Že oni jsou takový optimističtější a ze všem jsou celkem rychleji hotoví a moc se věcma netrápí. A jestli je tak konstruktivně, ne destruktivně. No, tak to víš, na nějaký jako silný střelce? Ale ne, může být i střelec sám v depresi, když má Lunu v nějakém citlivém znamení v obtížné vazbě se Saturnem, tak má maniodepresivní stavy, občas manické stavy jako veselý střelec a občas depresivní, když je citově zraněn. Já takové střelce znám taky, kteří se umí potrápit. Čili to nelze úplně v obecné rovině všechny ty střelce říci, že jsou všichni veselí nebo všichni takový, ale opravdu převažující část, pokud tam není nějaké hluboké poškození Luny, tak většinou berou optimisticky z nadhledu a znamení jako vodnář, střelec, možná beran, lev. Ti prostě se umí povznést a dívat se nakonec na ty problémy z větší perspektivy a vždycky najít něco dobrého v té zlé situaci. Jo? Čili v tom ten střelec může vyniknout. No a pak já jsem tu připravil, abych popovídal ještě o některých střelcích, tak náš politik Alexander Dubček, střelec s ascendentem v raku
A jeho astrální dvojník je současný papež František, taky střelec za Stenentem v Raku. Čili ten Dubček a současný papež František jsou takový sociálně citliví, laskavější, ne tak tvrdí střelci. Jo, hodně lidé. Pak zajímavý humorista Woody Allen, který má ascendent v paně, vypadá jako pan, ale má tu střelcovskou určitou bujnost v sobě. Náš herec Vlastík Brodský, skvělý střelec, ale je vidět, že ne každý střelec to optimisticky dokáže ukončit. V jeho případě prostě pravděpodobně měl ascendent v nějakém vážném znamení. On vypadal vždycky tak vážně a plaše, takže já u pana Brodského bych typoval kozoroha, ne panu, nebo možná štíra, protože on se tvářil, že všechno je v pohodě a pak najednou to ukončil. Jo, čili pak je skvělý chlapík, typický průzkumník Charles Darwin, vodnář se Stenentem ve střelci, který spojil tu vodnářskou vynalezavost a střelcovskou chuť prozkoumat, co je dále. A v době, kdy nebyla letadla, takže cestoval po planetě, skvělý chlapík taky. Jo, čili to jsou střelci obdivovatelé. Pak tu je jeden střelec, kterého jsem osobně navštívil, známý astrolog Robert Hand, kterého jsme s kolegou Bohuslavem navštívili, když jsme byli na konferenci o relokační astrologii v státě Virginia ve Williamsburgu. Tak on tam žije, tak jsme ho navštívili. A to je střelec, to je střelec sluncem, ale ascendentem rak, čili on má zájem o kořeny astrologie a má vzácné staré tisky ve svém prostoru a pak vyzobává moudrosti, které potom střelcovský dává astrologické obci v plen a stojí na ramenou těch starých mistrů z minulosti. Čili ne každý střelec je střelený, všechno staré zavrhující, když je propojený s rakem, pak může být velmi dobrý i v historii. Jo, to jsou výborní lidé a pak jsou takový světoví vůdci, jako Osho Rajneesh, typický prostě střelec. To určitě. Který to tu ovlivnil. Zajímavý chlapík, rak za Stenentem ve střelci, který se vzepřel oficiální moci, Julian Assange. Jo, rak, člověk by řekl citlivý rak a jde proti establishmentu. Založí to WikiLeaks, ale to je ten střelcovský nádech, pocit, že ten svět ten se nechová spravedlivě k těm, kteří jsou manipulováni, jim křivděno a podobně. Protože střelec je nesmírně citlivý na to, když je svědkem nebo terčem bezpráví a snaží se prostě to právo a spravedlnost prosadit. Jenom bohužel toho štěstí moc nemá. No. Teď je s tím docela nehezky zacházeno a moc mu držíme palce. Děkujeme ti za úžasné střelecké výkony a přeju všem střelcům, aby byli dále těmi dětmi štěstěny, aby se na ně jejich Jupiter stále usmíval a aby byli prostě, aby jsme všichni byli šťastní, i oči od náši. Že? Přesně tak a já přeju taky vám, milí střelci, abyste své střelcovské šípy nenamířili jenom na vnadné ženy, sympatické, bohaté muže, ale také k duchovním výšinám a pozemským dálavám. Odhalujte věci, procestujte to a pak se vraťte a sdělte to těm českým hobitům zahrabaným v zemi. Ano, moc děkujeme. A budeme se těšit na nový seriál. Tentokrát to bude o vztazích, to stejně všichni zajímá. Ano, vztahy ve světle hvězd, to můžeme nazvat třeba. Výborně, ano. Tak dobře, měj se krásně a co ti daří. A taky tobě přeju, že Alžbě to i celé vaší krásné televizi, ať vám svítí na cestu šťastné hvězdy.